Ahoj lidi, vítám vás u další části Simiku. Holkama jsem šla do salonu za kamerou a trochu se mi předělala. Takže potom se podíváme na ně. Mám takový pocit, že mezi tím byl někdo i povýšený. A teď nevím, jestli Lexi nebo Gigi. Tak to fakt nevím. Tak padejte domů. Fajn, tady se někdo rozčuluje, nevím kdo, a to je jedno. Holky jsem kompletně změnila, udělala jsem mi nový oblečení i nový účes, tak snad to bude vyhovovat. Mně se teda holky líbí. Ale rychleji domů. Už jste doma? Asi očividně jo. Já pojsou doma. Tak, co máme za problém? Hlad. Fajn. Není novinka. Má hlad jako vlog, mně to je jasný. Společenskou hvězdičku. To. Jaký máte přání ženský? Ne. No, kdybych věděla, kde jste, tak bych jako mohla eventuálně něco dělat. Halo. Střecho. Fuj. Ne. Tak. Ne. Hro. Hodně. Kam šla? Tak fajn, jdi si chlastat. Ježíši Maria. Kamero, neštvi! To už je moc nízko. Já nic nevidím! Lexino, mě s tebe je. Z tebe je. Musíš mi to dělat. Počkat. Vyhodit zkažené jídlo nejdřív, ty trubko. A Gigi tam slaví sama party, fajn. Podávat večeři. Wow, my už můžeme i sushi. Teďka, ty jsi vegetarianka, tak nevím, jestli můžeš ryby. No smrdí, já vím, no. Nestojí to z docela ti to udělat. Suso. Gigino, ty vůbec neposloucháš. No Phoebe Lay, tak jdi pokračovat. Phoebe Lay. Snad se tam nepozabijíte, holky, u toho. Co, bude něco nebo nebude? Lex se mi zmrzla. Proč máte furt na sobě ty strašný venkovní hadry, to se neumíte převlíknout. Už jsem řekla, že miluju naše sousedy? Chutný pilový punč. Cože děláš ty? Překvapko.
To je tak makarony. Myslím, že ale na jednu plotnu se nevejdete, holky. A ty hrnce vypadají divně. To bych chtěl ještě jeden sporák. Teprve až teď ti všimla, že tam je blokováno. Počkej. Ibagu! No už tam můžeš. Šup! Prosím tě, najez se. Vem si misku. Proč spát? To už tu posled nepotřebuješ, ne? Ty spíš v tom baráku. Spodat by nemejdem na podzim. Jo, tak na podzim asi už těžko. Tohle to, já to za vás uklidím, že jo, proč ne? Přepracovaná, fajn. Ty jsi musela taky dělat takovou mega porci. Tak to taky uklidíme a máme aspoň minimálně na 3 dny dopředu byla vařína, no když se to neskazí. Tak, uklid si to po sobě, dělej. Šup! Ne, moc daleko. A padej spát. V 11 bodě. Má to ostrý, co? Nevadí. Vypálí to červíky. Příliš ostré. Máš smůlu. Co si navaříš, co si sníš? Teď jsi ho připravila, to si nemohla vím předtím, sakra. Aspoň, že si po sobě uklízíte už. Spát. Nikam spát nejdeš. Podej to opravit. No dělej, ty jsi takový všeho kutil. Tak schválně. Nás ještě vedle nějaký větší, my mám vedle vlkodlaky jako sousedy. Ne, máme vlkodlaka, který umí opravovat věci. To se hodí vždycky. Padej spát. Thank you.
Úroveň, schopnosti zručnost, myčka. Fajn. Pětizetka z baráku. No a šup! Udělala hop, postel! Vidíš, že posloucháš? Ale jsi do té postele lehla. Tak já to střihnu, než se holky zbudí. Alexis, mě už se fakt pletou jména. Alexis se nám nebudí, budí se nám Gigi. Ne, Lexi taky. Protože za hodinou jedou do práce, fajn. Si to tady zatím aspoň můžeš vysušit. Proč jsi pořád v tom? Bože, holky, mě z vás trefí. Dneska je co, středa nebo čtvrtek? Asi středa. 70, teda 57, no. Zda vyděláváte fakt hodně. Čekat. Inventář. Inventář. Jeleno vodičko můžeme prodat. Tam bychom taky někomu mohli konečně počoupnout. A proč ty jsi pořád v tomhle tom převlíkni se, ne? Myslím, že není zapotřebí se převlíkávat. Tak... Holky, asi do práce! Šup! Hele, primadonu si dělají v práci, ne? Tady v doma. No šup! Přijde, že se pozdě. Už teď zameškáváš. Ale Lexi se mi nějak asi sekla. Proč ne? Přijít do práce skoro o půl hodiny později, protože se nám nechtělo z baráku. Hlavně se napomeň šprajcnou do výtahu! Jak ty to umíš? Těžce pracovat, počkat. Nálada, členové štábu. Hihihi, mám nějakého agenta, o tom ani nevím. Jupiter. Jupiter. Jestli to bude stejný exod jako předtím, tak mě trefí. Tak děti půjde... Gigi půjde asi makat, jak tak na to koukám. Alexi za to, že přišla pozdě, tak půjde těžce makat. Takže dneska práci stříhat nebudeme. Dneska se budeme koukat, jak Gigi bude makat. Až se mi teda ten barák načte, že ano? Aha, to je metro, to není barák. A
ještě nějak žádaná, člověče. A Gigi nám levituje! Počkej! To bude jenom pro zkoumávání, tak to je to bude rychlý. Vy jste se povídal o novém filmu, který by mohl být považován za jeden z nejlepších filmů všech dob. Gigi má za úkol film pečlivě prostudovat a zjistit, co je příčinou všeho toho pověku. Aha, takže bude čučet na film celý den. Fajn! To by mě taky bavilo. Pokud by to tady byl nějaký nutný trhál, který by usínal. Co vy tady venku? Není vám zima? Hehe. Fajn, takže asi dvě mochy jednou ranou, jak na to koukám. Čekat. Tak to musí být teda fakt zajímavý film. Jak je na tom? Ona má docela dobrá už na to hygienu a zábavu. Tady staví sněhuláka? Mik. Je, sněhulák. Fajn, 200, dobrá práce. Jak zamíškává práce, kdy je v práci? Dělat sněhuláka, postavit... Fajn, tak někdo to fakt ne, jako. Kdo to tady je? Pírka, Elvíra. A jaká Lola Belle. Tančit. Gigi, kde jsi? Celebritu najdu! What? Tady je ten exot. Pačka. Moment.
Ne. Podle toho jména to je nějaký chlap? Ne. Ne. Možná to je ženská. Ne, ne. Tak totálně nevím, jak tu celebritu mám najít. Už v současné době. Kariéra. A zatím jít domů. To možná vyřeším o víkendu. Už budete mít dvě víkend. Ty mi dopíšeš knihu, kterou máš rozepsanou. Potřebujeme prachy. Společenskou hvězdičku bychom mohli poslat po si zavolat toho tajtelika. Už zase. Jak opravit? Mě z vás trefí. Nebudeme kupovat suštičku. Co s tou suštičkou máte? Ty si budeš dát sní zbytky, syrový burger, a pak psát. Dopíšeš mi knihu. Prosím tě, ale nejdřív se převlíkni, můžeš se mi prosím tě převlíknout. Jak se můžete kolovat v baráku, to nechápu, ale v pohodě. Proč jsi se převlíkal do pracovního? Každodenní dvě. Tak. Šup. Já řekla každodenní dvě, ne každodenní jedna. Ta hra si dělá, co chce! Lexi, jak jsi na tom? Už to bude? Nevidím tvůj. Lexi? Haló? Nespláchni se do toho záchodu, jo? Prosím tě. Buďte hodná. Haló? Jsi se převlíkla konečně. Lexi? Žiješ? Co tam opravovala, prosím tě? To není opravený. Ale smrdíš. Sice nevím, co jsi tam splachovala, ale v pořádku. Vyskyluj si to a potom můžeme jít do metra. To už jsi to dopsala? Nebo ještě ne? To bude ještě hodně dlouho trvat, než to dopíše.
jsme na pice. A můžeme psát humoristický román, který vůbec nechápu, ale to je jedno. Ježíš, tak jsem měla jídlo z ledničky, no bože! To je tragédie. Já do inventáře rozsvítit světla. Osvětlení, práce osvětlovače. To už si přečetla, ne? To můžeme zahodit. Umíme pít soušenky! Soušu. To si můžete dát sem, holky. Vedle velaryby. No. Až bude. Až Lex tady do džemu je teda, pokud bude. Ale už jí to jde, už jí to jde. Na čtyřku. Pouliční umění. Tepe na dvojce. No a postupně to tady vyplujeme. Postupně se to bude rozjíždět. Já bych ráda jim pronajela nějaký větší barák a tam udělala sklep. Didi by tam mohla dělat lektvary. Lexi by tam mohla brusit ty šutry, který najde. Koupili bychom kostium, konečně. Bude ještě hodně dlouho. Tak, já si myslím, že tady bych to ukončila. Uvidíme se v příští části, takže zatím lidi, ahoj!